My za chvilku budeme mít taky skleněný. No asi jo. Žízeň. Tak je hodná, no. A poděl se. Radši to všecko vypije. Se podělá. Fakt, radši to všecko vypije. Nepij, budeš čurát. Slyšel, slyšel. Kdo se bude chodit ven? Ježíš, to byla na kameře. To smažeš. Nic, musíš nám dosáhnout na pivo, na benzínku. No to jo, nemůžu. A můžeš, to by nemalo co zeprat, to si je říct, že nepotřebuji. Do baru nepotřebuji. Ko? No, já ti to rozdělám, ty já. Vypij si. To je dobrý. Jo, proč ne? Pomlsek může, ne? Co? Pomlsek... Jsou psí? No to je psí, no, tyčinka. A jo, pak nebyla hnusná na Artyho, by se aby si nemyslela, že to všechno je. Jenom bys měl pomlsky tam na to kolo, ale tak jako to budeš mít, jo? Já mám už, tak ti když těch zásadí. Máme, myslím, párečku jako asi. Ambro, neživi. Počkej. To má teďka takový socky, ne? Yeah.
Yeah.